Vítejte na lifey.cz. Pozvání na kafíčko přijala žena, která je neskutečně odvážná. Ne, opravdu, jako odvaha, to je to slovo, které ji vystihuje. Její 25 natočila hraný dokument v síti, což potřebovalo velkou odvahu, a mluví o věcech, ke kterým potřebuje mít člověk odvahu, aby o nich mluvil. Tereza Těžká. Vítejte, Teresko. Dobrý den. Jsem opravdu ráda, že jste přišla. Jsem ráda, že jste si s náma dala kávu. Ano. Normálně kávu jste říkala, že nepijete. Ne, já kafe miluju, já jsem na něm úplně závislá, ale s mlíkem ho nepiju. Jo, takhle. Velice málo kdy, já mám mlíko asi po 2 letech, teďko výjimečně. A vy jste nějaká taková... Já jsem jako vegan, ano, ano. Jo, vegan. Tak. Počkat. Tak jo, tak si řekneme, co je to vegan, protože ano, myslím, ano, že moc našich divaček vegani nejsou. Co všechno nejíte? Nebo respektive možná jenom, co všechno jíte? No, vlastně všechno, kromě mléčných výrobků, vajec, masa, medu, vlastně všechno, co pochází s nějakým způsobem ze zvířat, tak to... Ne, jako med je špatně, jo? No, takhle. Ono je to hrozně sporný, protože spousta lidí má pocit, že jako med je dobrý v tom, že prostě se jako chovají ty včeličky a tak. No. Ale tam jde spíš o ten způsob, kterým je ten med odebírán pak těm včelám. Že tam dochází třeba k vykuřování úlu, kdy vlastně ty včely jako umírají a vlastně... Věřím tomu, že spousta jako soukromých včelařů tohle třeba nedělá, nebo dělá to velice šetrně, ale stejně mám problém s tím, že bych jako měla používat něco, co není primárně určený pro mě. Jo, vajíčka teda taky ne. Vajíčka taky ne. Ne. A tak dobře, tak pojďme si říct, jak vypadá váš jídelníček. Pardon, že se u toho zasekávám, ale pojďme se podívat do jiného světa. No, můj jídelníček je založený hodně na ovoci a zelenině, na obilovinách, na luštěninách hlavně, protože tam je spousta bílkovin a podobně. A ořechy, semínka a tak. A co třeba na štědrý den si tak jako dáte místo kapra a bramborový salát? No, já na štědrý den mám normálně bramborový salát, akorát ho mám, buď používám veganskou majonézu, která je udělaná jako bez vajíček, anebo používám jenom čistě jako olivový olej s troškou citronu a jako vlastně smíchám jinak, jo, pak se tam dávají ještě vajíčka, tak místo vajíček dávám tofu. Jo. Nakrájený, který chutná podobně. Jo. Ale pozor, já ho třeba úplně nesnáším samotný. Musí být jako hezky upravený v tom salátu, jinak prostě jakmile je někde samotný, tak jasně, já úplně nesnáším. Samotný tofu, no, to mi taky, no. A to, co místo kapra? No, používám hlívu. Aha. Ona se upravuje na podobný způsob jako kapr, kdy se vlastně zabalí do mořský řasy, která je vegan. A pak se vlastně smaží a má to dost podobnou chuť. A jak dlouho jste vegan? 2,5 roku. Kolik jste zhubla, když jste začala být vegan? Já jsem přibrala 3 kila. Ale můj manžel zhubl 10 kilo. Jo. No, a on si to ještě spojil. Pozor, protože jako jíst vegansky neznamená jíst zdravě a to, protože jako třeba chipsy jsou vegan. A všechny tady tyhle ty věci, no, jakože to právě vůbec neznamená, že bych jako jedla zdravě ovoce, zeleninu, ale jako naopak, já si umím pořádně zaprasit, co se jako stane. No, je to vidět na vás tu. Já mám obrovský štěstí, že mám rychlej metabolismus, ale je to fakt nespravedlivý, protože já toho sním třeba mnohem víc než můj muž, který má prostě, nevím, 85 kilo, ale prostě jako nejde to na mě vidět, no. A to máte po kom? To je dědičný tohleto? No, já vlastně nevím. Jakože nemám to úplně jako v rodině tady tohle. Jako neříkám, že mý rodiče jako by byli nějaký jako tlustí, nebo tak to ne, ale jako nejsou takhle vychrtlí. No. Jo, no, tak 2 herečky se sešly a baví se o žrádlo, místo toho, aby se bavili o umění. Protože my máme společnou nejen fakultu, protože vy máte vystudovaný DAMU, ale i katedru. Přesně tak. Vy jste vystudovala alternativní a ludkohereckou katedru. A myslím, pozor, vystudovala, abych to uvedla na pravou míru. Já jsem ji úspěšně nedokončila. Já jsem se ve třeťáku před státnicem rozhodla, že už na to nemám nervy. No, tak to tak bývá. Tak konec konců, ono v tom herectví za diplom nám stejně nikdo nepřidá. Přesně. Já jsem to teda vystudovala, protože maminka chtěla na promoci. Takže kvůli mamince a tatínkovi jsem teda jako tu promoci si dala. To, tam ta diplomka, a doteďka to beru jako zásadní dílo svého života. Nebejt Betinky mý dcery, tak by to bylo skoro největší dílo mého života, diplomová práce. Ne, ale pojďme zpátky k tomu herectví, protože teda já jsem úplně nadšená. Vy jste nominovaná na Českýho lva. Je to tak. Který bude zanedlouho. Je to tak, mě to furt nedochází, že když to někdo řekne nahlas, tak já úplně běží hlavou, ježiš, jo, ona je to fakt je to pravda, je to skvělý. Fakt je to pravda. Je to pravda. Holka z Alterny, přesně která tak by měla dělat přesně alternativní tak divadlo. Vraťme se k tomu lvu, protože ty. Ano.
Ne, Kelvu, ještě co bylo před lvem. Přesně. Jak vás to napadlo, to herectví? Jak mě napadlo vůbec začít studovat herectví? No takhle není to úplně normální škola. Většina spolužáků šla na jinou školu. Přesně tak, no. Nebyla tam matika. Jo, a vy jste vlastně šla na konzervatoř. Já jsem šla na konzervatoř, a tam nebyla matika, tak to byla velká výhoda. Nebyla tam chemie, což byla další velká výhoda. Ale ten důvod byl samozřejmě ten, že mě hrozně zajímalo umění od malička. Já jsem prostě už od školky hrála různý jako malinký představeníčka a tak, ale hlavně jsem byla takový to dítě, co to chtělo, že do toho nebylo nucený těma učitelkama, že ty děti jako se studily a neviděli co, a já jsem si to jako hrozně užívala. A dokonce jsem jako přebírala třeba repliky i jiných jako mých spoluškolkových spolužáků, kdy prostě oni nevěděli, já jsem jim řekla prostě, no musíš říct tohle přece. Správně. A tak. A pak jsem se teda hodně, jako to herectví se upozadilo a věnovala jsem se hodně zpěvu a klavíru. A přemýšlela jsem, jak to jako propojit, protože mě vlastně jako bavilo herectví, bavilo mě prostě divadlo, ráda jsem chodila do divadla, zároveň mě bavil ten zpěv a hudba, a tak jsem se rozhodla, že půjdu do Ostravy na hudebně dramatický obor, který byl teda primárně o herectví, ale ta hudba tam v pozadí byla taky poměrně výrazná. No a tam jsem zjistila, že mě nebaví klasická činohra, i přesto, že si ji umím užít, tak to není úplně směr, kterým bych se chtěla vydávat, takže pak už bylo úplně jasný, kam půjdu. A když jsem zjistila, že můj ročník bude vést Honza Mikulášek, režisér z divadla Na zábradlí, tak bylo úplně jasno, že tam půjdu. A jaká byla Tereza v pubertě? Strašná, jo, úplně příšerná. Úplně, jako nejvíc. No, jakože úplně jako strašný, velký špatný. Co tam bylo nejhoršího? No, co bylo nejhoršího, to, že jsem si myslela, že mám absolutně ve všem pravdu, že celý svět je proti mně, že budu svá jedině, když budu drsná, sprostá, černá a s černýma velkýma linkama. A hlavně rodiče byli největší nepřátelé a mohli mi říkat, jak mě mají rádi, ale stejně prostě to byly jako byly úplně mimo, neměli mě rádi, nechápali mě, nerozuměli mi. Když mě prostě dali 3 týdny za racha za to, že jsem si dala někde cígo, tak prostě jsem absolutně nechápala, jak je možný, že tohle to si jako ke mně dovolí. Plánovala jsem různý jako útěky tak. A oni si to tak nezaslouží. Jakože fakt obdivuju mý rodiče za to, že to se mnou zvládli, protože prostě to nechápu. Ale trvalo to jenom chvíli, byl to třeba jako rok a půl, kdy prostě to bylo jako takhle. A vy jste byla na intru na té konzervatoři v Ostravě? Já jsem byla na intru a tam se to právě zlomilo. Jo. Já si myslím, že já mám teďkom, a to je hrozně důležitý říct, teďkom mám jako tak snovej vztah s rodičema, že prostě a není to normální, což mě jako překvapilo, protože já jsem si vždycky myslela, že jako rodiče se mají rádi a měli by s nimi být dobrý vztahy. A teďkom zjišťuju od lidí v mém okolí, že to tak jako není, že vlastně jezdí třeba za rodičema na Vánoce pomalu za trest a stresují se tím třeba 3 dny předem. A já to tak vůbec nemám. My máme neuvěřitelně nádherný vztah s mýma rodičema, ze kterých jsem strašně šťastná. Máme pořád různé tradice. Já jsem třeba netrávila jediný Vánoce bez rodičů. Ve svých 25 letech prostě trávím Vánoce s rodičema. A je to pro mě hrozně důležitý. A teďkom třeba, když to vypadalo, že kvůli covidu se neuvidíme, tak já jsem fakt byla úplně hysterická, brečela jsem a nakonec jsme to prostě nějak udělali. A vlastně, když jsem v 15 odešla na intr, tak já vlastně celkovým jakoby přijetím na konzervatoř a bydlením na intru jsem se najednou dostala z toho příšerného období a začala jsem být zase velký umělec. Tak to bylo, jako jsem si myslela, že jsem nejlepší herečka na světě, ale už to bylo lepší. Jo. Už to bylo lepší, než to, že všichni jsou idioti a jako prostě můj život je o tom postavit se všem a všemu a tak. Tak to bylo lepší. Já už jsem to Terezce říkala, ale zopakuju to ještě jednou. Myslím si, že byste měli dostat cenu za nějaký jako lidský přínos. Já fakt neříkám rovnou řád bílýho lva, ale Nobelovku třeba, protože vy jste nasadili nejen jakože herectví, ale vy jste se tam podle mě museli angažovat i lidsky. Protože vidět některé ty věci jsou věci, na které člověk chce zapomenout a nějak je třeba chce vymazat. A já třeba v jedné části filmu, kdy... A teď si nejsem jistá, jestli vám nebo komu přijde to dětský porno. To jsem já, že jo, že je Tereskovi. A vy tam říkáte, ale tý holčice je 10. Ano. Tak normálně mě úplně vyhrkly slzy do očí a fakt se mi normálně fyzicky udělalo špatně. A vlastně já vím, že to existuje, nechci to vidět, vím, že to je srabáctví a doufám, že všichni lidi, co dělají tyhle ty věci dětem, tak strašně špatně skončí. Taky v to doufám.
Nicméně, mimochodem, tato scéna je pro mě hrozně zajímavá, protože já mám neuvěřitelně skvělou paměť. A teďkom nedávno jsem zjistila, že třeba není normální pamatovat si věci třeba z roku života. Já si fakt jako pamatuju hrozně jako brzo a fakt si pamatuju všechno a tak. Je to dobrý a zároveň je to špatný, protože jako zapomínám i ty špatné věci. Teda nezapomínám ty špatné věci. A když jsem byla na premiéře nebo předpremiéře filmu v síti, která byla v Brně v prosinci, tak přišla tady tato scéna s tím dětským pornem a já jsem na to koukala a já jsem si to vůbec nepamatovala. Pro mě to byl tak strašně těžký zážitek, že já jsem to prostě vytěsnila. A teď jsem seděla v tom kině a koukám a říkám, ježiš, teď to jsem já, jak to, že si tohle nepamatuju, takovouhle věc. A fakt mi z toho bylo úplně zle. A v tu chvíli se mi to jako promítlo zpátky a tohle byla pro mě jedna z nejtěžších věcí, protože to člověk prostě nechce vidět. Jako nechce. Já jsem se cítila provinile za to, že na to jenom koukám, protože jsem měla pocit, že v tu chvíli bych měla jako něco udělat, nebo že vlastně jako vůbec jsem nevěděla co a mísily se ve mně fakt jako pocity zloby, nenávisti, beznaděje a fakt to bylo asi jedna z nejhorších věcí na natáčení. Naprosto chápu. A vy jste tam měli psychologi, který vám pomáhali s tím? My jsme tam měli odborníky, jak na ten problém vlastně těch sexuálních predátorů, tak jsme tam měli sexuoložku Renátu Androvičovou, která nám nejenom pomáhala vlastně dotvořit ty role, protože nám třeba pomáhala vysvětlit, jak ve 12 letech dítě vnímá svoji sexualitu, protože spousta dětí se v tomhle věku ještě neuvědomují svou sexualitu naplno, proto je tak jednoduchý vlastně s 12letým dítětem manipulovat, nebo proto snáš tohle dítě zašle fotku, protože si nedokáže domyslet, jaký následky to může mít. Ale zároveň nám trošku pomáhala pochopit i to vnímání těch mužů, který je pro mě ale zároveň pořád nepochopitelný. Jo, tak to nám teda prosím vysvětlete, jak to mám pochopit. No, ono pro mě vlastně na takhle. Já jsem vlastně do toho natáčení šla i z důvodu, že mě zajímalo, kdo je sexuální predátor. Proč to dělá, co ho k tomu vede, kde jako sakra bere prostě tu ne odvahu, ale tu drzost prostě něco takového udělat, co se mu třeba stalo, že je takový a tak. A všechny tady tyhle věci jsem jako do toho šla a zjistila jsem, že to prostě nejde určit. Za prvý, co první věc, která mě totálně vyděsila, byla, že vlastně jenom 3-5% z těch mužů měli nějaký problém, že byli pedofilové. No. Zbytek byl takzvaně psychosexuálně normální. To znamená, že dokážou mít fungující zdravý vztah s dospělou ženou, nijak ho nevzrušuje dítě a tak. A vlastně jediný důvod, proč to dělají, je nějaký sobectví a bezohlednost a vlastně ta možnost toho, že 16-17letá holka už by je poslala do háje, ale ta 12letá holka se jako jima nechá zmanipulovat. Tak to je ten důvod. Ale vlastně jinak nemají společného vůbec nic. Byli tam bohatí muži, chudí, studenta medicíny jsme tam měli, taxikáře, starýho, mladýho, z rozvrácený rodiny, se stejně starou dcerou a fungující rodinou. Prostě fakt úplně cokoliv, co si člověk představí pod pojmem člověk, tak to se tam objevilo. I ženy vlastně. Moment, ale tam šlo o sex, tam šlo o erotiku. Ano. A ty chlapi teda... Jenom 3-5% pedofilové, ostatní jsou takzvaně psychosexuální. Normální. To znamená, že oni chtěli mít erotiku s 12-letou holčičkou. Oni chtěli mít erotiku. Ale bylo jednodušší na to použít a použít si myslím, že je na místě říct, použít 12-letý dítě. Protože porno je málo. Jasně. Spousta z nich právě říkala, že porno už je nebaví a že vlastně hledali ten živý stimul toho, že někdo je opravdu skutečnej. Obdivuju to, že jste to holky ustály, takže jste je třeba neposílali do pekel? Bylo to těžký. Já jsem na konci pak už jednu scénu úplně nezvládla predátorem Sneaky, který... Zaplať pámu. Jako já vám děkuju, že jste to udělala, protože divák vlastně jakoby v tu chvíli jo, má rád, no ale že zároveň, prostě aspoň je zároveň je to hrozně nespravedlivý, protože zatím není vidět jako to všechno, co tam bylo, protože velká část toho dokumentu není vůbec dokumentovaná a to je práce, kterou my jsme si vzali domů. Protože člověk má pocit, že my jsme vlastně 10 dnů komunikovali z toho ateliéru a pak probíhaly schůzky, ale tak to není. My jsme na tom pracovali 5 měsíců v kuse, kdy vlastně skončilo těch 10 dnů v ateliéru v listopadu a my jsme si tu práci vzali domů a pokračovali jsme do února a března, kdy jsme vlastně pokračovali v těch komunikacích a vlastně pozorovali jsme, kam až to může dojít, protože spousta těch hodných predátorů, který na začátku vypadali, že jsou nudní, tak vlastně teprve rozhazovali tu síť a zaháčkovávali se a pak teprve začaly ty šílené věci typu vydírání a podobně. Spousta toho vedla pak ke schůzce.
A to vlastně zasahovalo do období, kdy třeba byly Vánoce, kdy jsem byla na dovolený s mým dneska už manželem, kdy jsem prostě měla narozeniny a do toho jsem měla prostě na mobilu tady tyhle konverzace. No. To bylo strašné. A proto říkám, jako tam už je prostě ta hranice toho herectví dávno překonaná, protože to už je zásah vlastně ano, to asi do normálního tvýho života. Samozřejmě pořád to bylo opřený o tu roli té 12-letý holky, ale ano, už to byl obrovský zásah. Už jsi vlastně musela žít furt vlastně. To. No, ale zároveň, když si to vezmeme, tak, a tohle je na tom podle mě to děsivý, když si to vezmeme, já jsem z toho mohla kdykoliv odejít, ale ty děti jsou v tom pokojíčku na to sami a zažívají úplně to samé, co já jsem zažívala a bylo to strašný. Jak to dopadlo s těma predátorama? Jestli ty hajzlové jsou někde aspoň zavřený? No, je to těžký, protože vlastně po skončení natáčení si policie vyžádala materiály, které jsou natočené a zahájili trestní řízení. Oni tam nemohli zasahovat během toho, protože u nás platí zákon, že pokud by viděl policista trestnou činnost, tak by musel v tu chvíli zabavit veškerý materiál, ukončit natáčení, aby jsme vlastně nic nenatočili, protože ano. by k tomu došlo v první minutu, kdy se spustily kamery. A takže vlastně to se celý odehrávalo až potom, my jsme byli opakovaně na ne výslechu, ale podat svědectví, byly nějaký soudy a tak a zatím všichni vyvázli s podmínkou, včetně třeba Sneakyho. Každopádně, tímhletím to neskončilo, vy jste se s nima setkali, oni vědí, že jsou ve filmu. Už to ví. No. Už to ví. Můžou si vás najít? Je tam nějaký osobní strach? Byla bych asi sama proti sobě, kdybych řekla, že ne, protože vlastně v rámci sítě jsem zjistila, že všeho jsou lidi schopní a nejsem třeba tolik naivní, ale zároveň vím, že je o naší ochranu jako důkladně postaráno, což mě uklidňuje. Bohužel o tom nemůžu mluvit víc. Ne, tak my jsme rádi, že jsme v bezpečí teďka teda s váma. Když jsme s váma, tak jsme v bezpečí. Přesně tak, držte Dobře. Se mě. Na náš server lifey.cz koukají hlavně ženy. A co byste jim poradila, že mají svým dětem, ať holkám nebo klukům říct, poradit? Já si myslím, že ta prevence rozhodně začíná doma. A je důležitý si uvědomit, že děti v tomhle věku jsou neuvěřitelně citliví. A tady bych teda ještě poznamenala jednu důležitou věc. Náš film může být maličko zavádějící, protože tam jsou tři holky, ale tenhle problém se týká v úplně stejný, dokonce větší míře kluků. A to z toho důvodu, že kluci v tomhle věku jsou ještě víc naivnější a mnohem snáž pošlou intimní materiál. Ale spousta rodičů, ani těch kluků by to nenapadlo, že se jim to stane, protože přece, nevím, nemají třeba homosexuální orientaci a tak, ale tak to nefunguje. Ti predátoři se často skrývávají za falešnými profily 13-12-letých holek, flirtují s tím klukem, vytáhnou z něj intimní materiál a pak vlastně teprve se rozjede to vydírání. No, ale myslím si, že je důležitý si uvědomit, protože já, když se bavím s těma dětma, tak často mluvím s dětma, kterýma se to děje a ptám se jich, jak se to stalo, proč vlastně třeba nepřišli za rodičema a tak. A často vlastně tou odpovědí je, že se vlastně stydí o tom s rodičema mluvit, protože by je odsoudili, protože rodiče s nima o sexu nemluví, najednou se objeví na internetu někdo, kdo je začne chválit, kdo k ním promluvá jako k dospělým, protože rodiče přece na to seš ještě malá a podobně. A vlastně myslím si, že je důležitý mluvit s dětma na rovinu, protože v tomhle věku už ty děti ví prostě, co je sex, ví prostě, co to obnáší a je mnohem jednodušší, když s nimi o tom bude mluvit někdo z rodiny, než prostě nějaký strejček na netu. A je potřeba si uvědomit, že to dítě ve většině času za to opravdu nemůže. My jsme často do toho vydírání nebo do manipulace spadli, ani jsme nevěděli, jak, ale jsme byli dospělí herečky. A je důležitý si uvědomit, že v tu chvíli ten predátor to určitě nedělá jenom tomu jednomu dítěti a má jich víc. Takže je důležitý okamžitě tu konverzaci zaarchivovat, nemazat ji, neblokovat, nechat ji tak jako důkazní materiál a nahlásit to na policii, aby se to začalo řešit. No já vám přeju, aby se vám to nikdy nestalo, ale pro jistotu, jo, důvěřuj, prověřuj a důvěra. Vy prožíváte něco, co vám někteří lidé i závidí, protože já si myslím, že na to člověk musí mít odvahu
A nevím, jestli to je mojí generací, jestli to je generační problém, ale třeba právě lidi ve věku vaší maminky, když měli třeba víc vztahů najednou, ano. Tak byl vždycky jeden hlavní. Ano. A pak byly ty bokovky, o kterých se jako nemluví a dělá se, že nejsou. No, tak takhle my to nemáme. A vy to takhle nemáte. Je to generační problém nebo generační záležitost? Ne, to si rozhodně nemyslím. Ne. Já si myslím, že nejsou jako... všichni 25-letí jako vy. Ne, rozhodně ne. Já znám spoustu lidí, kteří žijou v polyamorním vztahu a jsou třeba ve věku jako mých rodičů. Že je to prostě... Přiznaným polyamorním. Přiznaným, samozřejmě. No. Polyamorní vztah je vždycky přiznaný. No právě, že ne. Že my všichni tady děláme, jak jsme všichni hrozně jako šťastní v tom jako monogamním vztahu. Ano. A přitom jako máme ty... No ale tohle není polyamorie. Ježiš, ty si ničemu nepřiznávám, jo. Pozor. No, takhle. Pojďme si říct, co je polyamorie. Dobře. Polyamorie je životní styl, kdy vlastně člověk ve vztahu se rozhodne, že nebude žít v monogamním klasickém vztahu, ale ten vztah se otevře dalším vztahům. Mm-hmm. Je to vlastně způsob, kdy člověk jako prožívá několik milostných romantických vztahů na jednom, ale je tam hrozně důležitý pravidlo. Důležitý pravidlo je, že v tom vztahu o tom musí všichni vědět, všichni to musí chtít, všichni to podstupují dobrovolně. Není tam třeba nějaká tolerance ze strachu, abych od toho partnera nepřišla, ale já ráda používám, že tam je informovaný a nadšený souhlas všech zúčastněných. Takže ve chvíli, kdy já třeba teďko mám manžela a našla bych si tady nějakýho frantu a svému manželovi bych o něm neříkala a tutlala bych ten vztah, tak je to prostě prach obyčejná nevěra. No. Ale ve chvíli, kdy já prostě se rozhodnu, že bych třeba s ním... údajným frantou chtěla udržovat vztah, ano. Přišla bych za svýma partnerama, probrala bych to s nima, představila bych jim frantu, pokud by měli zájem ho poznat a teprve pak by to jako bylo... A co kdyby řekli, my nechcem frantu do party? Musela bych se rozhodnout, jestli teda mi franta za to stojí, abych opustila svý ostatní partnery, anebo bych si prostě pro dobro všech franty vzdala. Aha, ale to je složitý. Ale. Je to složitý. To třeba v Dánsku už by na to chtěli ty informovaný opravdu souhlasy poslední, že jo? Ono je totiž důležitý si uvědomit, že vlastně ty jednotlivý vztahy fungují úplně klasicky jako každý monogamní vztah. Akorát prostě je jich víc najednou. No jo, monogamní vztah, tam je to i o tom času. Ten čas, který netrávíš třeba s manželem, ale trávíš ho s někým jiným a manžel třeba je sám a nudí se. No... Já si myslím, že ten čas s těma partnerama je najednou jako mnohem víc využitý, že mám, já mám třeba pocit, že najednou se svým manželem trávím mnohem víc času, protože tím, že ho máme míň a je vlastně jakoby dělený mezi tři lidi, protože já mám tři partnery, tak je mnohem víc jako využitý, mnohem víc smysluplnější, mnohem víc naplněnější, že není jakoby takový promrhaný. Jo, jsou to tři partneři, který fakt člověk miluje? Ano, je to tak. Jo. A řekla bych, že ty vztahy jsou pro mě úplně stejně důležitý, všechny tři. Jo. Každý v jiný podobě, každý je jinak třeba silný v momentálním stavu, protože se to samozřejmě mění stejně jako v obyčejně. To je bezvadný. Je to strašně složitý. Ale je to vlastně strašně super. No. Vlastně, když si představíte, jak funguje klasický vztah, tak takhle to funguje v těch ostatních vztazích úplně stejně. No jo, ale jak by se to dělalo s dětma, že jo? No, to já znám paradoxně jako spoustu polyamorních rodin. Hele, tak jo, pozor, Teresko, tak já jsem člověk, který se setkává s prvním polyamoristou, což jste vy. Ano. Kolik vás tak zhruba je? Já si myslím, že fakt dost. Tak třeba na procenta. To je strašně těžko říct, já vůbec tyhle statistiky nevím. Ale jestli chcete, tak vám to zjistím a pak vám to napíšu. Mě by to fakt zajímalo, protože já si připadám málo. Jako divně s tím. Dokonce existuje poměrně velká polyamorní jako skupina na Facebooku, kde vlastně lidi třeba si jako komunikují o tom a tak. Aha, pro nás neználky ještě, když jsou teda takhle ty tři vztahy, přičemž chápu to tak, že tam jsou i ženy, i muži. Je to tak. Je to v pořádku. Ano. Jasně. A teďka jo, pro nás neználky. Je to tak, že se třeba někdy sejdete takhle ve čtyřech, jako všichni najednou? No třeba něco podobného se mi stalo, když jsem zjistila, že jsem nominovaná na Českého lva, kdy já jsem vlastně byla doma s mým mužem. Aha. To bylo dojemný, protože jsme koukali na to vyhlašování, teď oba dva prostě zaznělo to jméno, teď jsme oba dva úplně brečeli, jak želvy, prostě no, úplně jsme se drželi. A najednou mi přišla zpráva od Áni, pane bože, jedu za tebou, to je neuvěřitelný. A do toho mi přišla zpráva od mého přítele Petra, pane bože, to je neuvěřitelný, jedu za tebou. A teď jsme se takhle doma sešli jako všichni a povídali jsme si a vlastně jako oni všichni se známe a ten vztah je prostě, oni jsou kamarádi, nejsou jo, jako... pardon, tak já jsem to řekla špatně. Jasně. Chápu, jak to myslíte. Jo, pardon, já jsem myslela, dobře, že jim to natrdo v posteli. Takže,
teď je to složitý. Jo, aha. Jo, tak jo, protože, to neznám, no. Jasně, chápu. Já mám 3 vztahy. Mám přítelkyni Anet, mám manžela Honzu a mám přítele Petra. Aha. A teďkom můj manžel Honza má také vztah s Anetou. Ano. A teďkom Áňa to hrozně hezky vysvětluje. Vlastně mezi náma třema existují 4 různý vztahy. Já a Honza, ona a Honza, já a Anet a my 3 dohromady. To je 4. vztah, který funguje úplně samostatně a samozřejmě občas se vším všudy. To je super. Je to tak. Typecka. Ale je zajímavý, jak každý ten vztah se vyvíjí úplně jiným tempem, jinak jako rychle, jinak i vlastně jsou v něm třeba jiný problémy a tak, je to vlastně hrozně zajímavý. Je to tak, že vůbec v rámci takovýchhle vztahů nezná člověk slovo žárlivost? Není to pravda. Polyamorní lidi žárlí úplně stejně jako monogamní lidi. Ale ten rozdíl je, a taky pozor, není to pravidlo, ale řekla bych, že v naší třeba jako skupině lidí to tak funguje, že umíme o tom víc mluvit. A víme, že za tou žárlivostí se něco skrývá. Že to není jako žárlim, ale že to je žárlim, protože mám nějakou nejistotu. Někdy v minulosti mi někdo ublížil. Štve mě, že ty jsi zhubla 10 kilo a já se teď cítím tlustá. Jakože vlastně dokážeme mluvit o tom, co se skrývá zatím. Vy jste strašně dospělý, ale úplně strašně, no jasně, to je, jako mě to všichni... Já nevím, já jsem teď byla sáňkovat, tak mi to nepřijde. No jasně, a byli jste všichni, nebo jste byli jenom některá skupina? Ne, jenom některá skupina. Co Vánoce u rodičů teda, kdo všechno tam byl? To je složitý, co? Teda no, to bylo hrozně hezký, protože já jsem vlastně trávila Vánoce s mou rodinou, s přítelem, s přítelkyní a s Honzou dohromady. Všichni jste tam byli. A bylo to strašně krásný. A rodiče jsou v pohodě s tím? Takhle, to bylo hodně zajímavý, protože já jsem jim to řekla už dřív. První reakce mého tatínka byla úplně rozkošná, protože se na mě kouká, já jsem mu to vysvětlovala, jak to funguje, a on na mě kouká a říká, takže jsi prostě promiskuitní. A já říkám, no ne. To by mi řekl můj tatínek. Takhle něco z prostšího by řekl, ale tohle by mi řekl. Ale bylo to hrozně roztomilý a vlastně pak jsem mu to vysvětlila znova a pak to jako že měla jsem pocit, že už to jako chápe. Aha. A teďkom od toho uplynul nějaký rok a půl a já jsem přemýšlela, protože v té době já jsem neměla takhle silný vztahy. Já měla jakoby další vztahy, které byly sekundární, ale můj primární vztah byl s Honzou. Mhm. Ale za poslední rok se tady tohle nastavení, který jsem si myslela, že je úplně pevně daný a nejsem schopná ničeho jiného, hrozně změnilo. Protože jsem potkala vlastně s mým přítelem se známe už 5 let, což je ironie, že jsme vedle sebe chodili platonicky, jsme do sebe byli zamilovaní, ale jeden o druhém jsme to nevěděli. A Áňu jsem potkala teďkom na jaře. A stalo se to, že najednou se vytvořily vedle mýho vztahu s Honzou 2 dost podobně silný vztahy. A já jsem byla hrozně zmatená, protože jsem nevěděla, jestli to teda ohrožuje můj vztah s Honzou, nebo co to jako znamená. A vlastně hrozně dlouho mi trvalo, než se to jako usadilo. A pak jsem zjistila, že to vlastně vůbec nic neznamená. Že naopak je to prostě mnohem hezčí v tom, že já mám to štěstí, protože někdo nemá štěstí na to, aby potkal jednoho partnera. No právě. A já mám štěstí na to, že jsem potkala 3 úžasný lidi, kteří prostě jsou pro mě hrozně důležitý. A tím, jak jsem byla s tím jako spokojená, tak najednou jsem měla motivaci jako jít s tím ven a prostě postavit se veřejnosti, která byla úplně jasný, že jako jedna skupina z toho bude nadšená, druhá skupina to odsoudí, třetí si bude myslet, že jsem divná a tak. Ale rozhodla jsem se, že prostě o tom musím mluvit, protože existuje spoustu poli vztahů, kdy si prostě ty lidi zaslouží, aby mohli jít prostě ven na ulici a 3 lidi se držet za ruku a prostě já bych chtěla, třeba kdyby byla možnost, která v téhle době není, jít třeba na Českýho lva se s 3 svými partnerama a být jako naprosto v pohodě, přiznaně. Proč to jako tady, když to prostě tak je, proč bych měla vyzdvihovat jenom ten vztah, když prostě ty ostatní jsou pro mě stejně důležitý. A takže vlastně z toho důvodu jsem se rozhodla, že půjdu ven s touhle věcí nebo s tímhle životním stylem, který já žiju. A moje maminka, vlastně udělala jsem to formou live streamu na svém Instagramu, kdy moje maminka na ten stream koukala a vlastně někdo se mě na tom live streamu zeptal, co na to říkají moje rodiče. A já jsem říkala, že vlastně nevím, protože nikdy jsme se o tom pořádně nebavili, jenom náznakově, ale že třeba teď moje maminka kouká na tenhle stream. A v té chvíli moje maminka napsala na tom live streamu, maminka Teresky je neuvěřitelně spokojená, protože v životě neviděla svoji dceru takhle vyrovnanou a spokojenou. A mě to hrozně dojalo, prostě fakt jako neuvěřitelně, protože naši jsou striktně monogamní, jsou spolu od 19, mají pevný vztah, který až na pár problémů prostě je úplně jako vlastně ideální. Jsou vlastně taková fakt jako tradiční rodina, tradiční pár a vlastně mohli by mě klidně úplně odsoudit, ale vlastně to neudělají.
A můj tatínek, tak tento s tím to bylo maličko složitější, protože tím, jak žije takhle tradičně, tak měl pocit, že já musím být v něčem nešťastná, když takhle potřebuji žít, nebo že je něco špatně a tak. Vůbec vlastně nerozuměl jako polyamorie, myslel si, že to je prostě jenom něco jako přiznaná nevěra, vlastně vůbec si nedokázal představit, nebo myslel si, že to je třeba jenom o sexu, což prostě není. A i přesto, že vlastně neměl pro to pochopení, tak si našel na mě 2 hodiny, kdy si to prostě nechal vysvětlovat a prostě vlastně pak se dostal do bodu, kdy řekl, aha, tak dobře, a to mi úplně stačí, to mi úplně stačí. Aha, no tak dobře, i tak se dá žít. Teresko, díky, že jste přišla, vy jste fakt odvážná. Díky moc, nashledanou. Nashledanou.